V jeden okamžik na jednom místě. Točí se až 8 verzí Survivora najednou. Ráno Rumuni, odpoledne Češi, večer Turci. A mezi tím na Fidži se točí americká verze a na ostrově Samoa australská verze. Všechny jsou od sebe lehce odlišné a přitom všechny jsou oficiálně Survivor. V tomto videu půjdeme hluboko pod povrch a uděláme si srovnání všech 3 hlavních Survivor show, tedy pro nás české, americké a australské. A ukážu ti přesně, kde se jaká verze natáčí, od toho, kde jsou tábory, kde spí produkce, kde se dějou výzvy. Dále si povíme odlišnosti v pravidlech jednotlivých těchto verzí. Proč například česká kmenovka má pravidlo, které v Americe ani v Austrálii neexistuje. Ještě než se do toho pustíme, jedna rychlá, ale velmi důležitá vsuvka. Všechno, co tu dneska uslyšíš, vychází z mého vlastního průzkumu z veřejně dostupných internetů z celého světa internetu. Mým cílem není produkci nebo show jako takovou jakkoliv hanit. Naopak, sám jsem velký fanoušek Survivora a to byl vlastně ten důvod, proč jsem se do tohohle deep dive průzkumu vůbec pustil. Protože mě to samotného zajímalo, no a rozhodl jsem se, že se o to s vámi podělím, když už jsem všechny tyhle informace našel. Berte tedy všechny informace v tomto videu jako mé osobní zjištění. Bohužel sám jsem na ostrově nikdy nesoutěžil a mohu se tedy v některých informacích mýlit. Pokud máš pocit, že někde jsem nepřesný nebo lžu nebo víš něco, co já ne, komentáře jsou tvoje a napiš to tam. A teď vzhůru na to! Největší rozdíl, který je vidět na první pohled, je délka hry. Začneme českou verzí, protože to je pro nás domácí půda. Délka naší hry je okolo 70 dní a hrajeme to s 24 hráčimi. Když teda nepřijdou pak průběhu hry ještě další. Američané původně hráli na 39 dní, ale od 41. sezóny, takzvané pocovidové, se rozhodli, že hru zkrátí na 26 dní, což naopak od našeho maratonu je ultra rychlý sprint. A těchto 26 dní hrajou na 3 týmy po 6 lidech. Dohromady tedy jen 18 hráčů. Australská verze se rozhodla, že půjde zlatým středem, hraje na 45 až 50 dní a hráčů má taky 24 jako my v Čechách. A délka hry zrovna ovlivňuje rozdíl mezi těmi verzemi opravdu nejvíce. Zatímco v americké verzi vy musíte hrát od prvního dne, od první minuty, a každá chyba se s vámi nese v podstatě v celou hru a může vás stát život. Oproti tomu v české verzi, která je 3x delší, se určitá chyba dá prostě časem zapomenout. To, co provedete ve dnu 6, si ve dnu 40, 50, 60 už prostě málo kdo pamatuje. Další věc je, co se stane s člověkem po 50 dnech na ostrově. Kvůli kalorické nouzi, fyzické i s mentální zátěži, mozek přepne do nouzového režimu. Mozek je prostě unavený, přestává hrát tu šachovou partii a přepíná se více do režimu přežít. Kdy bude jídlo? Bude dneska pršet? Co dělá rodina doma? A to je právě i ten důvod, proč my vidíme v našich verzích pláče a smutnění a stýskání si. To není slabost těch jednotlivých hráčů, to je prostě fyziologie těla a mozku. Lidský mozek v kalorické depresi prostě jinak fungovat ani nebude. A je jedno, kdo z nás by tam momentálně byl. A i to byl jeden důvod, proč Američani zkrátili svoji hru jen na 26 dní. No protože Američani už prostě těch 39 dní tolik nedávali a ten přežívací mód se u nich spouštěl mnohem dříve a nebyli prostě schopni hrát hru. Jde teda i o to, že v americké verzi hráči nedostávají opravdu žádné jídlo. Na rozdíl od české, kde dostávají rýži, a v australské mám pocit, že dostávají trochu fazolí. Takže se dá říct, že americká hra je mnohem intenzivnější, rychlejší a je mnohem více zaměřená na sociální hru, než třeba naše česká verze. A dělá to právě ten čas, vy prostě musíte lhát, musíte hrát, nemáte čas na nějaký rozpaky, obavy, dlouhý přemýšlení, vy musíte jednat. A další rozdíl, který diváci málo kdy zaregistrují, ale zásadně to mění dynamiku celé hry, je kmenovka. V české verzi chodí na kmenovku oba kmeny najednou. Jak poražený, tak vítězný. Takzvaně si jde sednout do kina. Americké ani v australské verzi to takhle nefunguje a na kmenovku jde vždycky jen ten poražený kmen. No a vítězný sedí v táboře a maximálně spekuluje, co se tak asi večer stane. Možná ti to přijde jako malé, ale za mě je tohle ten zásadní důvod, proč na našich kmenovkách hráči mluví tak opatrně a nechtějí prozradit svoji strategii, protože ví, že je hráči z druhého kmene slyší a vidí. A ty prostě nevíš, že si bude promíchání a zítra s těma hráčema budeš hrát. Zatímco když si na kmenovce sám, jenom se svým kmenem, s lidma, se kterýma teď budete hlasovat,
tak můžeš mluvit mnohem otevřeněji, můžeš jít třeba klidně i do konfliktu, či někoho začít tam prostě přesvědčovat, šeptat mu do ouška a podobně. Protože ty víš, že to divadlo, který si tam teďka předved, zůstane pouze na té kmenovce. Proto jsou americké nebo australské kmenovky mnohem peprnější, mnohem vlastně akčnější, dalo by se říct i trochu zábavnější. Není to chyba české produkce, je to prostě důsledek pravidla turecké verze Survivoru. Ale to není jediný rozdíl. My v Česku, tedy v turecké verzi, máme ještě takzvaný duel. V podstatě hráč, který ho vyhlasujete, má ještě možnost se zachránit skrze duel. V prvních 2 sérií a ve 3. sérii do sloučení o tom, kdo s vyhlasovaným půjde na duel, myslím určoval ten, kdo vyhrál individuální výzvu. Ale od sloučení 3. série až po dnešek to máme tak, že hráč, který je vyhlasovaný, si vybírá z takzvaných váz osudu. 9 váz, kdy 3 jsou naplněné vodou, 6 krví, hráč si jednu vybere, rozbije, když trefí vodu, může jít do duelu, může si vybrat hráče do duelu, když trefí krev, končí. Spekuluje se o tom, že varianta s vázami přišla právě proto, že vítěz druhé řady českého Survivora tak moc ovládl mechaniku duelu, že díky ní pak vyhrál celou sérii. I když sám osobně jsem fanoušek duelů, musím přiznat, že to tu sociální hru opravdu dost ničilo. Pokud jste byl dostatečně fyzicky silný, tak jste vlastně sociální hru hrát ani pořádně nemuseli. Ale co vlastně duelová mechanika dělá se hrou jako takovou? Mění rizikový profil celé strategie. V Americe, v Austrálii se rozhodnete, domluvíte, že někoho vyhlasujete a jste v podstatě v pohodě. Prostě ho vyhlasujete a ten člověk jde pryč. Za to v české verzi je prostě každá kmenovka malý hazard. I když se domluvíte celý kmen a jednoho člověka vyhlasujete, on může trefit vodu, vyhrá duel a prostě ve hře dále pokračuje. Za mě osobně je to velmi zajímavý aspekt hry, který mě na českém Survivoru velice baví. A proč vlastně duel vůbec existuje, když v původní verzi nikdy nebyl? Jde v podstatě o sledovanost. My v Evropě máme raději ty sporty než ty intriky. Což mě vede ke stylu soubojů a výzek jednotlivých Survivorů. V české, tedy turecké verzi jsou to monumentální atletické závody. Což je i důsledek toho, že na Dominikáně na těch překážkových dráhách soutěží až 8 různých televizí. Proto ta dráha může být vlastně delší, komplexnější, komplikovanější. Protože i přesto, že to stojí miliony, tak se na to skládá více produkcí. Prostě se to zaplatí ze společných peněz. Jednoduše řečeno. A i proto naše překážkové dráhy zabírají třeba i půlku dílu. Je to vlastně to hlavní, to, o co v tom dílu jde. A také je spousta diváků, které právě na Survivor koukají z důvodu těch překážkových dráh. To, jak tam běhají, jak tam soutěží. To je na tom baví nejvíce. Naopak v Americe opičí dráha je jen takovej 10minutový doplněk do dílu. A to hlavní, proč se lidi dívají, jsou právě ty intriky. Jak jsem řekl, v Americe prostě na to není takovej apel. Hráč, který je fyzicky slabý, ale je dobrý v sociální hře, může v Americe v pohodě vyhrát celou hru, aniž by vyhrál jakoukoliv výzvu. V americké verzi je to vlastně takový doplněk, aby se vědělo, kdo má výhodu a jak tedy dále hrát, jak plánovat strategii. Což je třeba v české verzi asi skoro nereálné. Pokud nebudete aspoň trošku fyzicky zdatný, tak pravděpodobně prostě Survivora nevyhrajete, i kdybyste se do toho finále dostali. Pravděpodobně vám ty hlasy prostě nedají. Právě americká verze bere fyzickou sílu něco jako bonus a chce, aby vyhrál ten největší stratég, ten nejrafinovanější intrikář. Aby vyhrál ten nejchytřejší a ne ten nejsilnější. Za to v Austrálii jsou výzvy nejvíce kontaktní sport ze všech verzí. Hráči se perou v bahně, schazují se z plošin, narážejí do sebe. Pravidla vyloženě kontakt dovolují. Další rozdíl mezi jednotlivými verzemi je casting jednotlivých soutěžících. Americe cílí na takzvané superfanoušky. Lidi, kteří u Survivor sledují roky, znají ho nazpaměť, znají všechny strategie, znají legendy Survivoru a prostě dá se říct, že tím žijí. Produkce se více zaměřuje na chytré lidi, kteří mají vysoké školy, právě kvůli tomu, aby mohli hrát tu strategii. Protože jsou to obyčejní lidé, tak v americké verzi je normální, že ty lidi lžou, třeba o svém povolání. Že prostě třeba doktor nebo právník říká, že je jenom číšník.
Z toho důvodu, aby si ostatních kmenů hned nenabrali podezření, ale pozor, to je nějaký chytrý člověk, musíme ho vyřadit, ten bude dobrý stratég. Což v Americe může fungovat, protože se ty lidi prostě neznají ze sociálních sítí. Což může být neduh české verze, ve které je zvykem, že více jak půlka soutěžících jsou influenceři, takže spousta hráčů se vlastně zná ještě předtím, než vůbec nastoupili do letadla. A také strach o reputaci. Influencer žije z přízně svých sledujících a svých sponzorů. Tudíž tam nemůže udělat nějaký velký podraz, který by lidi doma odsoudili, ale herně by to byl dobrý tah, je pro takového influencera prostě moc velký risk. Influencer si nemůže dovolit být záporák, protože by mohl přijít o sponzory a o peníze, které ho živí. Taky často výhra, kterou v Survivoru můžou získat, pro ně nemusí být tak motivační a tak odpovídající. Prostě na sociálních sítích si dokážou vydělat více. Taky se objevuje u těchto hráčů takzvaný dovolenkový mindset. Hráči, kteří nepřišli tu hru vyhrát, ale zažít, jdou tam za zážitky. No a když potom nastoupí opravdový hlad a opravdové příkoří, začnou mluvit o odchodu. Což třeba v americké verzi v Survivoru takzvané vzdávání je ten největší herní hřích. Americkému právníkovi nebo doktorovi nevadí, když ho bude nenávidět půlka Ameriky, když vyhrál $1 milion. Ale influenceři nejsou zas tak špatnou volbou pro show, tak jak jsou skvělou volbou pro biznis. Influencer má svoje sledující, které k němu mají vybudovaný vztah roky. A když takovýhle influencer nastupuje do soutěže, dá se očekávat, že hodně jeho sledujících se prostě bude dívat. No a když tento influencer potom ve hře vypadne, je to národní téma, které se řeší celý týden na všech možných serverech a webech. Ale když vypadne tamhle truhlář Pepík Klíma z Horní Dolní, tak to prostě téměř nikoho zajímat nebude. Takže z tohohle úhlu pohledu se dá říct, že produkce moc dobře ví, co dělá. Austrálie i v castingu je ve zlatém středu. Hrajou tam jak obyčejní lidé, tak i velice známí osobnosti. Když tyto známé osobnosti nejsou vyloženi influenceři, ale jsou to třeba olympijští atleti. A právě ke své délce a ke svému castingu bývá australská verze považovaná fanouškami po celém světě za tu nejlepší verzi Survivora na světě. Dá se říct, že každá ze 3 verzí Survivora má svůj vlastní domov. No a ten domov velmi ovlivňuje to, co vidíme na obrazovce. Jak určitě někteří fanoušci ví, českou a slovenskou verzi Survivora vytváří turecká společnost Akun Media. Ta si ve východní části Dominikánské republiky postavila takzvaný ACM Production Hub, což je největší reality TV show hub na světě. V době natáčení celý hub funguje 24/7 a natáčí se 6 až 8 verzí Survivora najednou. Samotné tábory soutěžících by pak měly být v oblasti Baja Hibe u národního parku Kotubanama. Tábory pro všechny soutěžící by měly být z obou stran tohoto národního parku. Ale zde se mi zdroje malinko lišily a tou východní stranou si nejsem 100% jistý. Kousíček od národního parku Kotubanama na pláži La Palmilla se potom odehrávají vodní soutěže, ty, které vidíme, jak zápasí spolu v moři. A samotná překážková dráha je na jih od produkčního hubu u řeky Chavon. A proto můžeme v těchto záběrech před soutěží vidět, jak za nimi teče řeka. A přesně na těchto drahách právě ráno běhají Rumuni, odpoledne Češi a večer třeba Turci. Pochopitelně jde o ušetření nákladů na produkci. A i proto, že se počítá, že tu překážkovou dráhu využije více verzí Survivora, více národů, je toto jeden z důvodů, proč se hry neupravují dle potřeb jednotlivých produkcí. A říkám to i proto, že na sociálních sítích se často objeví názor, který si myslí, že naše produkce postavila zrovna tuhle překážkovou dráhu proto, aby ublížila k jednomu nebo druhému kmeni. Že se jim to tak prostě hodí do show. Tak věř, že to tak opravdu není. A pokud to zrovna náhodou takto vypadá, tak jde opravdu jenom o náhodu či osud. Dnes Akun Media dělá Survivor pro Turecko, Řecko, Bulharsko, Rumunsko, Mexiko, Chorvatsko se Srbskem dohromady, Češi se Slováky dohromady a od letošního roku nově i pro Německo. Stejný hub, stejné dráhy,
Americký Survivor má od 33. série z roku 2016 svůj permanentní domov na ostrově Fidži. A jen poznámka, americký Survivor dělá 2 série do roka. A to na souostroví Mananuka Islands a konkrétně na ostrově Mana Island, který je hlavní základnou amerického Survivora. Celý štáb tam má svůj hlavní stan, konkrétně v rezortu Island Resort and Spa. Celý tento rezort je během natáčení kompletně zablokován pro štáb a pro veřejnost je uzavřen. A na samotném ostrově se odehrávají i výzvy, překážkové dráhy a kmenovka. A samotné tábory hráčů jsou pak na okolních ostrůvkách, které jsou nedaleko. A proč právě Fidži? Americká produkce si to zvolila ze 3 důvodů. První je ekonomický. Fidžijská vláda dala americké produkci výrazné daňové úlevy. Za druhé je bezpečnost. Po sérii zdravotních krizí při natáčení v Kambodži chtěla produkce stabilní zázemí bez neočekávaných logistických rizik. Jak pro hráče, tak pro samotné členy produkce. A za třetí žádné cestování 2krát ročně po celém světě. Mají svůj sklad, kde mají všechno vyrobené, zaskladněné a prostě, když začne natáčení, tak ty věci vytáhnou a postaví. Přesně tak, jak to dělají Turci. Sám Jeff Probst, moderátor a producent americké verze Survivoru, říká, že Fidži je nejkrásnější místo na světě a doufá, že už tam zůstanou navždy. Australský Survivor nemá svůj pevně daný produkční hub jako předchozí verze. Ale dá se říct, že v posledních letech se usídlil na ostrově Upolu v Samoji. Produkce nevlastní žádné permanentní stavby a využívá místní rezorty jako svůj hlavní stan pro štáb. Pláže Matareva a Aganoa slouží jako tábory pro hráče. A výzvy se odehrávají v národním parku Ole Pupupue. Všechno dočasné a všechno lokální. Na tomto místě se odehrálo několik posledních australských řad, ale od příštího roku 2027 se australský Survivor má stěhovat do Malajsie. A kolik peněz si vlastně vítěz v jednotlivých verzích Survivoru odnese? Americké verzi je to $1 milion. Všude se o tom říká, v každém díle. Ale všichni účastníci a soutěžící už moc dobře ví, že vlastně vítěz si odnáší jenom nějakých 580 až 600 tisíc dolarů. Je to z toho důvodu, že v Americe mají na soutěže velké daně a federální a státní daň vám vezme okolo 40% z vyhrané částky. Za to australský vítěz si odnáší $500 000 australských dolarů. Ale právě proto, že v Austrálii mají zase na tyto soutěže velmi nízké daně, tak si někdy vtipkuje o tom, že australský vítěz má vlastně více než americký vítěz. Dalo by se říct, že česká verze je oproti svým západním bratrům dost chudší příbuzný, protože se v ní dá vyhrát pouze 2,5 milionu korun a auto. Jenom. Ono i tak je to nejvyšší výhra, která se momentálně v české televizní soutěži dá vyhrát. Což se ale málo ví, tak v americkém Survivoru dostávají zaplaceno i ti, co nevyhráli. Pokud skončíte druhý, dostanete $100 000, pokud třetí, $85 000 a každý člen poroty si odnáší $40 000. Dokonce i člověk, který byl vyhozen jako první, si prý odnáší 3 až 3,5 tisíce dolarů. No a pokud se účastníte závěrečné epizody, kde se sejdou všichni účastníci a povídají si o tom, jak ta série probíhala, tak za to prý dostanete $10 000. Samozřejmě všechny tyto částky jsou před zdaněním. A i proto se v americkém Survivoru hraje od první minuty, od prvního dne. Protože dostat se co nejdál, dostat se do sloučení, dostat se do finále, má pro vás prostě finanční hodnotu. A jak to, že všechny tyto verze jsou vlastně oficiální Survivor? Momentálně má práva na soutěž firma Benny J. Rights, která prodává globální licenci po celém světě. Zkrátka jako klasickou franšízu, jako jakoukoliv jinou reality show. Nebo třeba jako McDonald. Každá verze dostane Survivor Bibli, přesný manuál jak hrát a show vyrobit. A pak si jednotlivé produkce přizpůsobí svému trhu, což jim Benny J. Rights umožňuje. No a výsledek je, a tyhle informace mám neověřené, je až 50 různých Survivor verzí, které měly dohromady už 350 sérií. Survivor je nejrozšířenější reality TV formát na celém světě. A teď malinká zajímavost ohledně vlastnické struktury, která je lehce překvapující. Australskou verzi produkuje Endemol Shine Austrálie, součást globálního Benny J. Ale australskou televizní stanici Network
ten, kdo tu show vysílá, koupila americká stanice CBS v roce 2017, což je právě ta stanice, která vysílá v Americe svého amerického Survivora. Věděl jsi, že kmenovka vůbec nevypadá tak, jak ji pak vidíme v televizi? Je to obří filmový plac obsypaný desítkami reflektorů, jeřábů, kameramanů a lidí ze štábu. A i když my vidíme kmenovku jen 15 minut, tak se prý natáčí i několik hodin. Můžou to být klidně prý 3 až 5 hodin. A tyto dva fakty bývá prý pro většinu soutěžící největší šok, když přichází na kmenovku poprvé. Protože z televize jsou zvyklé, že to bude vypadat nějak a v reálu to probíhá a vypadá dost jinak. Kmenovky jsou často na jiných odlehlých místech a proto tam musí soutěžící být dopravovány většinou lodí nebo autem. Je to z toho důvodu, že tábory bývají na nedostupných místech, aby se tam třeba nemohli jít podívat fanoušci. A prý během cesty na kmenovku musí soutěžící mlčet. Jde o to, aby všechno podstatné si řekli prostě před kamerou. Buď v táboře, nebo pak až na kmenovce. Prostě veškerou strategii chceme mít zaznamenou na kameře a chceme to pustit divákovi. Což dává za mě absolutní smysl. Slyšel jsi někdy o Dream Teamu? To je tým, který běží každou překážkovou dráhu předtím, než na ní nastoupí naši soutěžící. Je to většinou skupina nějakých sportovců a jde vlastně o to, aby vyzkoušeli tu dráhu, jestli jde zaběhnout, jak rychle jde zaběhnout, aby si kameramani připravili správně úhly kamer, aby záběry byly dostatečně akční, dostatečně sexy a podobně. Traduje se, že někteří členové amerického Dream Teamu se časem dostali přímo do castu a samotného Survivora si pak zahráli jako hráči. Každá verze má svoji jinou DNA a přitom každá má svůj smysl. Já osobně mám rád všechny, jak americký sprint, kde se sociální hra hraje od prvního dne, tak australský střed nebo český maraton, kde se zase s lidmi můžeme více vžít. A jak to máš ty? Která verze nejvíc baví tebe? A nebo koukáš jenom na tu českou? A co se ti na ní nejvíce líbí? A nebo naopak, co ti na ní nejvíc štve? Napiš mi do komentáře. Jestli jsi dokoukal až sem, tak ti velice děkuju. A budu rád, když mi dáš like a odběr mého kanálu. Protože všechno si tvořím sám a momentálně každá podpora je pro mě velice důležitá. I když teď vím o téhle show mnohem víc než běžný divák. Můj respekt k celému tomu kolosu vlastně jenom vzrostl. Vidět celou tu mašinérii na vlastní oči, zahrát si na ostrově jako hráč a nejen jako analytik tady od videa, je pro mě stále ten ultimátní sen. Měj se teda hezky a uvidíme se u příštího videa.